Krásný dobrý den, drazí posluchači a diváci. Mé jméno je Dominik Žitný a zdravím vás u naší druhé série podcastu Sauna Magazín. Druhá série našeho podcastu bude tentokrát zaměřená trošičku jiným směrem než ta první. Ta byla zaměřená hlavně na různé rozhovory se zajímavými osobnostmi. Ne, že bychom v této druhé sérii neměli žádné zajímavé osobnosti, ale chci se trošičku hloubš podívat na celkově tématiku saunování. Chci tady dělat také rozhovory z různých míst, kam cestuji v rámci školení nebo i přednášek. A to všechno vám chci přinést právě nejen na našich platformách podcastů, tak jako to bylo minule, ale tentokrát i v rámci našeho YouTube kanálu. Připravil jsem si tady krátký scénář v pár bodech ohledně právě našeho nového dílu. My jsme teda druhou sérii už jedním dílem na našem YouTube kanále odstartovali, kde byl rozhovor s mojí manželkou Verčou, která měla dlouholetý problém a blok jít do sauny v rámci špatných zkušeností, ale to byl takový startovací díl před rokem. Pak jsme to opustili, protože opravdu těch aktivit mám docela dost, hodně se to rozjelo i v rámci toho školení. A teď jsem se teda k tomu vrátil, jelikož jsem z několika různých stran dostával pak dotazy v rámci toho, proč to skončilo, jak ten online časopis, kterým to vlastně původně celý začalo, tak proč skončil i ten podcast, že tam lidi našli vždycky spoustu zajímavých rád, návodů, tipů. Zároveň na TikToku i na mém Instagramu jsem vydával takovou mini rubriku Mýty a fakta o saunování. A to mě tak nějak přesvědčilo, že bych se k tomu měl vrátit a právě v rámci této tématiky té informace, co všechno se má a nemá dělat kolem saunování, jak by to saunování mělo probíhat, vyhnout se nějakým problémům a hlavně taky kvůli tomu, že spousta dnešních influencerů se k tématice saunování či ochlazování a těchto zdravotních benefitů kolem prostě sauny a wellness rádo se tím zabývá, ale ty informace nemají úplně zcela správné a bohužel pak velká masa lidí to po nich opakují a končí to většinou docela i velkým zdravotním rizikem. Já to často vídám tím, že děláme i různé saunové akce, všude možná po republice a školíme i v tom zahraničí, tak vidím, kolik lidí dělá, kolik opravdu špatných věcí a právě na tohleto bych se chtěl zaměřit v rámci druhé série Sauna Magazínu. Takže bude to nejen o tom, kam kdy vycestujeme, čeká nás i krásné cesty do Německa, do Dánska, do Polska, když to vyjde z naší World Banya Association, podíváme se i do ostatních zemí tento rok, takže o tomtuť bych vám vždycky dělal nějaké krásné díly, ale jinak jsem si připravil, už teď mám 7 krásných scénářů, který bych pro vás chtěl takhle natočit. A ten první dnešní díl jsem si připravil název epizody Jak se správně saunovat, což je taková nejčastější věc, na to se mě i ptáte v rámci té mini rubriky Mýty a fakta o saunování. Takže první díl jsem si připravil Jak se správně saunovat a neb 5 nejčastějších chyb, které dělají i zkušení návštěvníci. Mám tady takový fakt jenom mustříček na 1,5 A4, abych se vždycky měl čeho chytit. Tady jsem tady dlouhé promlky. Mimochodem zdravím vás ze své krásné baňa sauny tady v Českém ráji, kterou můžete znát i, že zde děláme i různé retreaty a workshopy, například s tripařema na stopu. Děláme tady i různé zážitky v rámci toho, jak má opravdu vypadat ta správná baňa procedura a děláme tady taky různá školení. Tak v této krásné velké baňa sauně jsem si udělal takové mini studio pro tyhle některé rozhovory, některé budu dělat právě na cestách, některé budu dělat i prostřed přírody, ale dnešní díl bude právě tady v mojí baňa sauně. No přátelé, je to věc, kterou vidím docela dost často, jak v Čechách, tak i v zahraničí. Upřímně, proč je špatný jít do sauny s mokrým tělem?
To, že se před saunou chcete schladit, třeba že vás čeká nějaký horký ceremoniál nebo dlouhý ceremoniál, to je samozřejmě v pořádku, ale vy byste si měli to tělo pak řádně usušit, protože ať se to nezdá, tak právě to mokré tělo vám pak násobí tu teplotu. Vlhkost sama o sobě vždycky násobí teplotu, ať je to ta minusová nebo ta plusová. A to je právě někdy sice žádoucí, jako například v baňasauně, kde naopak je nižší teplota, ale vyšší vlhkost od třeba 60 až do 100%, ale není to prostě vždycky úplně žádoucí na každém místě. Pokud jdete na klasický dynamický ceremoniál nebo nějaký divadelní ceremoniál, show ceremoniál, je horký, chápu, chcete se předtím ochladit, postavit do ochlazovacího bazénku, nebo si naopak dá třeba ledové vědro a tak dále, ale vždycky byste si měli usušit, protože právě ta vlhkost je to, co umocňuje tu teplotu. Jo, jinak řečeno, takový příklad, docela často to se používá, proč u nás v -10 je větší zima než v Rusku v -30 a chodí tam ve svetrech. To, přátelé, není jenom o tom, že by byli o tolik odolnější než my, je to také o tom, že oni tu zimu mají oproti nám suchou, my ji máme vlhkou a ta vlhkost, jak jsem už popisoval s tou saunou, to je právě ono. Můžete jít do sauny, která má třeba 100 stupňů a nebude to pro vás tak vařící, jako, protože tam je třeba, nevím, 10% vlhkost, a nebude to pro vás tak vařící, tak neúnosné, jako sauna, kde je třeba jenom 60 stupňů, ale 100% vlhkost. V tu chvíli se začínáte skutečně vařit. Takže proto byste se opravdu měli před tím saunováním osušit. Je to i hlavně především kladu důraz na to, abyste si osušili vaši hlavu, protože ty mokré vlasy o to víc vás pak budou zahřívat a takový to, jak si někdo před saunováním třeba naopak opláchne hlavu, nechá si ji mokrou, tak o to dřív se laicky řečeno v té sauně začne vařit a o to dřív vlastně může si způsobit i zdravotní potíže. Tak no a co se týče ještě toho druhého bodu, krom teda s mokrým tělem, tak jsem zmiňoval i v plavkách. No přátelé, plavky v sauně opravdu nemají co dělat, je to syntetika, tudíž je to spousta toxínů, mikroplastů a tak dále. Bohužel, co já můžu z vlastní zkušenosti říct, naštěstí v České republice je to ve většině, možná i ve všech wellness centrech zakázáno chodit v plavkách do sauny. V zahraničí to tak není, hodně často to vídám třeba i v tom Dánsku, kam lítáme docela často školit, tak tam opravdu mají docela zaběhlí, že furt do sauny chodí v plavkách. Oni to mají takovou celkovou kulturu, protože jsou zvyklí, že hned potom jdou třeba právě do toho ledového moře, na té severní, nebo na té straně Dánska, kde je to severní moře. Ne, že by na té straně, kde je Baltský, to nedělali, ale prostě mají to tak jakoby celkově zaběhlý, hlavně ta saunová kultura se tam teprve buduje a oni to mají prostě jako takový svůj zlozvyk. Musím teda říct, nebo utrousit takovou až nepříjemnou poznámku. Zažil jsem, když jsem šel do plné sauny lidí v plavkách, takových těch celodílných, celotělových, kdy opravdu tam vkročíte a bohužel krom té syntetiky z těch plavek cítíte docela dost silně i tu močovinu, která se z těch plavek opravdu jako vykoupáním nedostane. Což je jeden z těch horších věcí. Samozřejmě to nejhorší je, že vy se zahříváte té sauně, ty mikroplasty nebo celkově ta syntetika jde do vaší kůže, protože kůže to není jenom pokrývka nebo obal vašeho těla, to je vyloženě největší orgán našeho těla, která dokáže nejen vylučovat, ale i absorbovat. A tohle to všechno, co tam ty plavky obsahují, ať je to je zdravější materiál, tak to prostě jde do toho těla. I to tělo se může víc zahřívat, je to nehygienický, je to něco jiného než sauna mistr, který je v bavlněným nebo lněným oblečení. Prostě ty plavky opravdu by do té sauny neměly patřit, za mě vždycky do sauny jít zcela nahej. My to se snažíme v tom Dánsku i učit. Ty lidi tam jsou vždycky překvapení, když jim to povolíme, že nevěděli, že můžou, oni jsou z toho vyloženě překvapení. Ale je to opravdu to nejzdravější, co si můžete dopřát, nebo maximálně se jen tak jako lehce zabalit do prostěradla. Ale prostě vždycky saunování na Adama, na Evu je, přátelé a dámy, pardon, je opravdu to nejvíce zdravé, co může být. To vidím taky bohužel dost často. Ta ideální optimální doba je třeba těch 8 až 15 minut. Samozřejmě důležité je poslouchat to vaše tělo.
Upřímně často, když chcete jít ze sauny, není to jenom tím, že by tam bylo tak obrovský horko, že už to nemůžete vydržet. Velice často se to stává kvůli tomu, že buď ve vašem těle nebo v té sauně došel kyslík a stačilo by vám třeba otevřít dveře a v tu chvíli se to najednou všechno jakoby zmírní, zjistíte, že tam ještě dokážete být a tak dále. Ale samozřejmě, když to tělo chce jít ven, že je třeba přehřátý, nebo nějakým způsobem prostě už má dost, je dehydratovaný, tak samozřejmě jít ven. Není to o tom tam vydržet těch 15 minut, nebo prostě přijít, otočit tam ten teploměr a fakt ho prostě hypnotizovat a čekat, než se tam přesype ten, teploměr. Většinou to je i teploměr v jednom, ale ty přesýpací hodiny a čekat, než ty přesýpací hodiny dosypou, to, přátelé, není opravdu priorita. Důležité je tak, aby vám to dělalo dobře. Jak jsem říkal, 8 až 15 minut je ideální doba. Pěl jsem se k tomu ještě nějaký poznámky. No samozřejmě realita je taková, že když to přeženete, přichází přehřátí, bolesti hlavy, únava, vyčerpání, což už je všechno špatně. Ta sauna by vám měla přinášet benefity a ne naopak vám způsobovat zdravotní problémy. Takže skutečně není to o tom tam vydržet nějak extrémně dlouho, je to tak, aby vám to bylo příjemný, potom teda odejít, schladit se, k tomu budeme taky mluvit, a potom se zase do sauny vrátit. A jsme u toho. Nedostatečné ochlazení, přátelé, často vidím, že se lidi opravdu schladí jenom vlažnou nebo teplou vodou, což prostě nestačí. Upřímně, správný ochlazení by vždycky hlavně mělo být od nohou k hlavě, nikdy ne od hlavy dolů. Jo? Prostě ta hlava by měla být až ten poslední bod v rámci té výměny tepla, toho ochlazení, vždycky by to mělo jít od nohu nahoru. Správně by tak mělo jít i prohřívání, třeba když je to věc té bani, ale hlavně by se vždycky mělo od těch nohou chladit, od nohou směrem k hlavě. V rámci toho samozřejmě může přijít i nějaký šokový schlazení, které třeba v bani se používá docela často. Metoda šokového schlazení, já tomu vždycky říkám, že to je taková gymnastika pro cévy, že se rychle naakumulujete, rychle schladíte. Apeluju na to. Tuto techniku je dobré používat pouze, máte-li 100% zdravé tělo, čili před jakýmkoliv aktivním saunováním, ať to máte kvůli sportu, kvůli hubnutí, detoxikaci. Prostě když se tomu chcete opravdu věnovat, vždycky si nechte udělat fyzické testy u vašeho doktora, ať je to váš lékař, obvodní lékař, tak prostě vždycky si nechte vyžádat opravdu o fyzické testy. Máte v tu chvíli jistotu, že jste v pořádku, že se můžete naplno věnovat saunování a taky právě například tomu ochlazení. Protože tam technika skutečně toho šokového chladu je tam hlavně důležité, že tam dochází k vazokonstrikci, čili k zúžení vašich cév, což prostě nemusí úplně dobře reagovat na vaše tělo. Na druhou stranu, jak já říkám, gymnastika pro cévy je perfektní pro prokrvení toho těla, jo? Ale skutečně musí to docházet na zcela zdravém tělu. To, že jste si před 5 lety došli na nějaký fyzický testy, neznamená, že jsou furt platný. Jo? Neděláte to kvůli řidičáku, plácnu, ale je to fakt kvůli tomu, že v té sauně pořád určitým způsobem riskujete se svým zdravím a je dobrý mít to zdraví podložený. Takže což třeba význam toho šokového chladu, je to perfektní hlavně na imunitu, ale opakuji opravdu zcela pouze na zdravém těle. Možnosti schlazení ledová sprcha, studený bazén, sníh, potok a tak dále, nebo ledová studna. To všechno jsou zdraví techniky, samozřejmě. To prudký schlazení může přinést větší imunitu, vy jste pak opravdu odolnější na tu výměnu tepla, jo? Například, když vylezete z klimatizovaného auta do velkých veder, nebo naopak. To samé ale platí, tu imunitu můžete i tvořit tím, že například v té sauně si snížíte teplotu, otevřete si třeba okna nebo dveře a sedíte v nižší teplotě delší dobu s větším přísunem kyslíku. V tu chvíli vaše tělo si vytváří větší počet bílých krminek, a díky tomu vyššímu počtu bílých krvinek samozřejmě se vám zvyšuje i vaše imunita. Důležitá věc, pokud pak vás čekají třeba odběry krve, řekněte to svému lékaři, ať není on v šoku a potom vy také, protože větší množství bílých krvinek značí zánět v těle, protože najednou to tělo s něčím bojuje, tak se vytvoří větší množství bílých krvinek.
ale může to být právě způsobeno i tady tím aktivním saunováním, kdy si zvyšujete imunitu, tak aby náhodou pak váš lékař nehledal nějaký zánětlivý problém na vašem těle nebo jiný problém. Je dobrý ho o tom informovat, protože po opravdu kvalitním saunování, kde si zvyšujete tu imunitu, může dojít k tomu, že ta vyšší hodnota těch bílých krvinek, je to samozřejmě na věku, na pohlaví, na váze a tak dále, ale může vydržet v těle 7 až 10 dní, což je sice super pro imunitu. Ta funguje potom stylem, že vlastně ta imunita vaše už je dopředu naboostrovaná a nemá takovej ten třeba jednodenní skluz při napadení virem. Jo? Normálně na vás skočí vir, vy máte nějakou, teď to beru fakt hodně laicky, vy máte nějakou svoji stálou linii té imunity, hladinu, a v tu chvíli přijde ten virus, to tělo se nejdřív musí nějakým způsobem zaktivovat, začít to vyrábět, většinou se zvýší teplota, to právě začne produkovat vyšší tvorbu těch bílých krvinek a to tělo tam má určitý skluz, během kterého se dokáže vytvořit větší množství těch virů, potažmo bakterií ve vašem těle. Takhle naopak, už je to tělo připravené, díky té sauně má větší množství těch bílých krvinek, ale vlastně tam ten virus nebo nějaká bakteriální infekce, dejme tomu, přijdou, to tělo už je naboostrovaný a je schopný rovnou proti tomu bojovat. Ale jak říkám, je dobrý, když pak jste na to připravený a informujete o tom svého lékaře, abyste zbytečně nehledali v těle problém. No, to je velice jaký častý problém, co vídám, když dělám třeba například svý baně days, že tam někteří, ne, že by všichni, ale vždycky si jeden nebo dva lidi najdou, co přijdou do té sauny stylem, jak když přišli do nějaké společnosti. Je sice fajn, když ten člověk nějakým způsobem, by to řekl, no, teď to řeknu hodně laicky, je normální, když se v sauně spotíte a jste lehce cítit. Není to žádný hřích, tak si jdete pak umýt, můžete se i potom opláchnout pořádně mýdlem, samozřejmě po té sauně. A pokud víte, že máte ten problém, použít nějaký přírodní olejčky, to je všechno v pořádku, ale přátelé, deodoranty, které většinou jsou plný těžkých kovů a hlavně rtuti, tak opravdu do sauny nepatří. Tam do té krásné naakumulované kabiny, kde naopak se chcete jít zbavit všech toxínů v těle, tak tam skutečně nepatří prostě deodorant nebo antiperspirant, cokoliv z toho, protože vám naopak zabraňují tomu kvalitnímu detoxu i tomu pocení. To pocení není prostě žádná hanba, je to normální, prostě to tak je. To, že tam přijde někdo prostě nějakým způsobem upravený, jo, že prostě mají prostěradlo zavázané, jak večerní šaty, to všechno se dá pochopit, ale co vídám bohužel často, tak jsou opravdu i ty parfémy, i různý make-upy, což vy sami uzavíráte svoje tělo pod tady tou chemií. To je první věc. Druhá věc je ta, že bohužel to není jenom o vás, ty parfémy tam pak jsou hodně cítit, narušuje to celý ten průběh toho všeho, i tu vůni, tu harmoniku, ale hlavně z toho pak dokáže bolet hlava, což vlastně nekončí jenom u vás, ale většinou i u těch dalších lidí okolo, kteří za to absolutně nemůžou. Samozřejmě další věc je ta, že to je prostě chemie na vašem těle, který se v tu chvíli zahřívá, je v obrovské teplotě, opět tu chemii o to víc dokáže prostě do sebe absorbovat a naopak nedokáže ze sebe dostat to, co by v té sauně bylo potřeba. Takže na to bych apeloval, prosím vás, já jsem na to docela i vysazený. Většinou takovýhle lidi, co jsou naparfémovaný nebo namalovaný, poprosím, ani na ten server ani nechodí. Je mi jedno, jestli si koupili přednostní vstup nebo cokoliv, prostě v tu chvíli já na svůj ceremoniál nepustím. Pokud se mi tam nějakým způsobem vzniknou nějaké nepokoje, tak naštěstí. Moje výhoda je, že dělám baně ceremoniály, ty jsou vždycky 100% kontaktní, čili lidí se dotýkáme metličkama, abychom je prohřáli, abychom je pohladili, aby si přivonili k těm metličkám. Když vidím někoho, kdo tam fakt přišel jak na módní přelídku a nějaká slečna zmalovaná, nalíčená, naparfumovaná, tak je první, k komu přijdu, když ty metle vymáchám ve vodě a rovnou jí tím umeju jak čelní sklo u auta. Jo, ale je to tak, prostě opravdu v tu chvíli to obtěžuje ty lidi, nejdete na módní přehlídku, jdete se prostě do určitého chrámu, kam jdete léčit svoje tělo, i svoji mysl, duši, energii, auru. Záleží, jak to všechno pohlížíte, ale tohle to tam skutečně nepatří. No, přátelé, velice častá věc, protože i tady u mě v bani se mi to stalo, že se mi párkrát přijeli lidi o víkendu, den předtím měli mejdan a mysleli si, že si vyléčí kocovinu právě saunováním. Nebudu vám lhát, že bych to nikdy sám neudělal.
Je to ale obrovský risk s vaším zdravím. A když říkám obrovský, tak opravdu obrovský. Protože vaše tělo například při alkoholu, alkohol je opět, ten je teda vazodilatační, roztahuje vaše cévy. Samozřejmě i v té sauně v rámci toho tepla, vlhka dochází k roztažení vašich cév, ale je to přirozený. Není to v rámci nějakého suplementu, kterým v tuto chvíli je ten alkohol, což opravdu není dobře. Stejně tak, jako jak jsem se bavil o té kocovině. Kocovina v sauně by se opravdu neměla léčit, ani žádná nemoc, protože hlavně u té kocoviny to tělo už je dehydratovaný v rámci toho předchozího intoxikace alkoholu. Je právě intoxikovaný, má co dělat, aby to všechno rozštěpilo, odbouralo, játra jsou zatížený a vy do toho všeho tomu tělu pošlete ještě větší dehydrataci tou saunou, ještě větší detox těch jater, které už jsou takhle namáhaný všem možným. A může se to stát, že to v úvozovkách, v lepším případě skončí, že se vám bude motat hlava, v horším případě to končí opravdu kolapsem. Byl jsem toho několikrát svědkem, i že nám lidi takhle fakt těžce skolabovali, už jsem viděl i bohužel, a to bylo i v rámci třeba i toho špatného ochlazování, kdy skutečně museli naběhnout záchranáři s defibrilátorem a nebyly to hezký pohledy. Já většinou jsem u toho jako první, tím, že jsem i zdravotní sestra, tak většinou k tomu hnedka běžím. A opravdu není to nic hezkého, když víte, že stačilo, aby ten člověk byl ponaučený a nedošlo by k takovýmhle věcem. Bohužel stalo se a ten alkohol je jeden z těch činitelů a to jak ten post-ex alkohol, myslím tím ten zbytkáč v rámci toho léčení té kocoviny, tak i ten aktuální, že lidi opravdu pijou. Třeba jako i mýtus, že prostě zdraví je pivo při saunování. Ono to je zdraví v rámci vitamínu B12, ale to samý vám dá i nealkoholické pivo, nemusí to být nutně alkoholický. Naopak alkohol i v menším množství zabraňuje regeneraci vašich svalů, on je úplným blokátorem naopak vstřebávání minerálů do těch svalů a jontů, takže skutečně jakoby alkohol k sauně nepatří. Když si jednou za čas děláte nějakou asi jako hezkou saunovačku, toho prostě máte takovou jako je svůj mejdan, asi vám za to nikdo hlavu neutrhne, ale furt to bereme v rezervě, že si sem tam popíte prosičko, sem tam si dáte něco, ale nedochází k nějaký vážné intoxikaci, že byste třeba byli v náladě nebo nedej bože opilí. Prostě alkohol a sauna opravdu není nic dobrýho a v rámci té otázky jsem měl i to jídlo. Z mýho vlastního hlediska a zkušenosti jídlo, nějaký těžký jídlo by mělo být minimálně 1,5 hodiny, ideálně 2 hodiny před saunou a stejně tak nejdřív hodinu po sauně. Sauna je pro to tělo pořád velký kardiovýkon, jsou tam velký výkyvy teplot, je tam opravdu i ta látková výměna, myslíme tím tu detoxikaci. Naopak, když budete jíst během saunování, zpomalujete tu látkovou výměnu, tělo se víc soustředí samozřejmě na zpracování té potravy, štěpení a tak dále, než aby se soustředilo na tu látkovou výměnu právě těch toxinů z těla. Takže ideální opravdu během saunování nejíst, když už mu to musí být tak něco lehkého, ale těžké jídlo 2 hodiny před saunou a nebo pak hodinu po sauně. Stejně tak, co se týče toho pití, apelu na to, abyste nepili chlazený minerálky, abyste tam do sebe nenakopali prostě fakt něco takového, protože krom toho, že to je nebezpečný, opět to prudký schlazení a navíc zevnitř, teče to hltanem blízko, který vlastně v určitých místech dokonce leží na vašem srdci. Proto jsou třeba i zakázaný extra pálivý jídla v některých zemích, nebo naopak absint. Oni stahují vlastně ten hltan, ten jícen a v tu chvíli může dojít opravdu k tomu, že to může ovlivnit i vaši srdeční frekvenci. Takže opravdu, co se týče toho jícnu, buďte velice obezřetný. Není to jenom o tom, že tím, že si napijete ty chlazený minerálky, že byste dostali angínu. Je to i o tom, že to může ovlivnit opravdu funkčnost toho srdce a může dojít ke kolapsu právě z těch chlazených nebo podchlazených minerálek nebo čehokoliv. Daleko zdravější je teplý nápoj, prudce vás to neschladí, doplní třeba takový teplej černý čaj, vám krásně doplní vaše minerály, vitamíny. Potom třeba můžete pít nějaký vody o pokojové teplotě, s mátou, s okurkou, s ovocem. Naopak je to perfektní, nebo takovou baňa limonádu, což je směs minerálky, medu, trošičku se tam dává i jablečního octa, někdo tam mačká citron, někdo tam dává mátu. Je to i vynikající doplnění právě jontů a zároveň se tím ještě příjemně osvěžíte.
No, tak to by bylo asi vše. Samozřejmě mýty a fakta o saunování má větší rubriku, můžete si to rozkliknout na mém TikToku nebo na mém Instagramu, najdete tam krásný videa na toto téma. Samozřejmě budeme se příště bavit i o dalších tématech, ty díly mám opravdu připravený, včetně třeba například toho, proč se používá saunovací čepice a tak dále. Co týče příštího dílu, na příští díl jsem si připravil krásné téma a co se děje s tělem v sauně. Věda versus mýty. Bude takový populárně naučný díl, dá se říct. Rozebru s váma například několik i mýtů, že pot rovná se detox, jo? Nebo že prostě to, jak se potíte, že tím automaticky hubnete, že to jsou spálené tuky a tak dále. Co říká věda o imunitě, o metabolismu, o vlivu sauny na psychiku a tak dále. Takže příští díl bude jistě zajímavý, bude to teda oficiálně druhý díl a já vám všem děkuji za poslech prvního dílu naší druhé série Sauna magazínu. Jsem rád za každého z vás, kdo si tyto díly poslechne nebo pustí. Děkuji taky za doporučení vašim přátelům, kdo hledají například nějaký tipy, jak se saunováním začínat, nebo naopak v tom chce mít trošku pořádek, protože, jak jsem říkal, dneska se to do těch lidí pere ze všech možných stran. Málo kdy je to bohužel pravdivý. Nebojte se mi taky klidně napsat, například na tom mém Instagramu, všude jsem jako Dominik Žitný. Napište mi, rád vám odpovím, kdyby vás cokoliv zajímalo, nějaký tematika, problémy, nápady, cokoliv. Jsem tu k dispozici a těším se na vás s příštím dílem Sauna magazínu. Od mikrofonu vás zdraví Dominik Žitný. Ahoj.